Oh, but cool. Červenou ledvinku, ty vole, a vyjelám. Tu ledvinku pingvín, to dakajn. Chceš pomoct, nebo se můžeme smát a koukat? Ne, klidně se smějte, čurci. Zdár. Vítejte u dalšího, jakoby, bajkerskýho videa. Od Lamy? Pro Lamy. Na kole. To zvládnu. Dneska. Co jsem zvládnul? Říct to dobře, ten důvod. Hele, pamatujete to video, je to třeba měsíc zpátky, nebo já den, kdy tohle uveřejním, jak jsem si mocně vybíral ledvinku mezi tou z Decathlonu a tím Evokem, ale týden potom jsem si koupil nakonec Dakine, protože je červená. Byly na ní sice nějaký hnusný hnědý prvky v barvě raného jarního, ale ty jsem odpádal, našel tam černý, žlutý a takhle a mám krásnou ledvinku. Tak si uděláme takovou recenzi, ale řeknu, proč jsem si ji vybral. První co, ať to nemusím sebou tahat, je hydrovák. Na rozdíl od Decathlonu a Evoku je dvoulitrovej, nemá sundavací hadičku a nemá, není tak vychytaný jako ten od Decathlonu, že by to měl do boku. Takže je takovej normální pupík, no. A taky se můžete podívat v tomhle videu. Na smích. Jak si rozbijem držky na sněhu. Já tak, ne. Jedem drandit. Ty vole, už pojď tak. A na něj teplo už je, dej tak se chyťte, ne, ty vole. Ty vole, teď šlapem jako kutí. Už ten tady mají lano, ty vole. Ty vole, čum na ty rolety, co tady mají. No tak to hrnitám. Ta panunka říkala, jste vlastně kola umře. Kola umře, hrozně. Já to kola umře. Hele, a ono to fakt strašně klouže. Zasuka je to moc hezká tady ta skalička. Dneska to bude parádka. Ty vole, to je... Yes, Chápu hudku. Ahoj. Jsou dobrý, kluci, jsou dobrý. Nejhorší je za náma a můžeme. Yes. Tady prostě vejdou, jako to není možný, já takhle jedu. Tady prostě takhle vemu to řidítko zákonníka. A můžeme. Yes. No, tak ty ledvince, co se stalo? Prostě jsem nějak práci měl hotovo. Pohoda, klídeček, víš, oběd mikrovlnce. A jel jsem se googlovat, jau, červenou ledvinku, ty vole, a vyjela mi. A prostě smůla přišla. A měli červenou ledvinku. To se si nešlo. Co? Co tady děje? To letěl. Teď to letěl. To nechci letět, když je letěl pěsto. Já to prostě vysrabím, že? No a tak mám prostě červenou ledvinku, no. Tyhle se to vzalo řidítko, že jo? Se dalo čutka. Mám pedály. To je taky nějaký druhý. Mám pedály. Nemám pedály. Mám pedály. Tady to musíme frknout doprava. Tam jsme to objeli kvůli tomu padlýmu stromu, ale jdeme nahoru a jdeme skončit v břízce. Jako už je to úplně v pohodě. To si asi natočíme všechny, že?
Ale tady máš je, doprava. Ale hovno. Tak schválně, kdo dokážete zatočit doprava, jedem. Doprava, jo. Ale pokusil jsem se. Tak, lopaťáky odpaněnej. Já jdu znovu. Pojď, já si tě natočím znova, jak to nedáš. A bacha, on sem pojede. Ale to se nepojede. Jo, zatočí. A nezatočí. To je nějaký kouzec, co to znamená. To se stejně nedostane. To nejde. Tyhle, ty máš ale neuvěřitelnou trakci, já tě nemohu zastavit. To nejde. To prostě nejde zatočit. Jsem tady. Se ukažte, frajeři, vole. Musíš je doprava, ne rovně. Doprava jezdí každá lama. Já máte jeřina, ty vole. Pojď, natáhni se. Dobře, dal to. Ser na tu přední brzdu. Doprava máš jet. Pojdu doprava, jsem dělal lopaťáka. Ale ho uhni, ale Peťo, ať tohle nenajedeš. Ale když si zatím rozbil hubu jenom dvakrát. To tu bude zavonil, jak se svlíknul. Víš, on kolem je vedro a mám nový Thermotrico CX. Triko, které voní i přes obraz. Horst Fuchs. Barunka mi právě natlačkala to Thermotrico asi k dalším 5 Thermotricům do té ledvinky. Což je jeden obrovský rozdíl. Zatímco Evok má 3 litry, Decathlon 4 litry, tahle má 5 litrů. Co je nevýhoda? Má takhle jako relativně velkou kapsičku na boku, ale už nemá tu druhou. To je škoda. Hele, a víc si řekneme v pouzici zase, jdeme jezdit. Wow. Nekročím. Je. Kurva, tady těch špičených kamenů bych teda jako nerad padal. Dneska jdu asi do hospody hned tračit. Funguje to. Ještě si přečtem tady náš nápis. Nahlas a artikuluj. Druhá jízda, druhý pokus. Ježíš, ale co pase to tady? Co pase to tady? Kurva, tady těch špičených kamenů bych teda jako nerad padal. Dobrý. A jo, asi jo, no. Chceš pomoct, nebo se můžeme smát a koukat? Ne, klidně se smějte, čuráci. Pojď, máme se smát, veď se smát. Mně to nepřipadá k smíchu. Ne, jo. Jinak kdybyste se ptali, proč máme tady to artikuluj nahlas, tak proto, abych vám bylo rozumět. No, máme cedulky na řidičkách, abychom artikulovali a mluvili nahlas. To mě absolutně nepůjde. Ještě když je to... Když mám zmrzlou držku, tak pak vidím ty obrysy těch kořenů prostě pod tím. Tam jsou... Marinko, artikuluj a nahlas. Říkám, že jsou tam obrysy kořenů pod tím, že je vidím. To je takhle. To je jako když se oblečeš do elastáku a vezmeš grebla. To jsou taky obrysy kořenů. Tady jsou slizáci. My jsme tady totiž vlastně po roce. My jsme tady loni na Silvestra. A to teda zdaleka nebylo tolik sněhu. Jo, tady doprava. To je? Já prostě se to mlží, je to prdění. Jedný a brýho značky, pok. Tak se mi mlží taky pro toho funím. Do toho funím očima. Jo, je to kouska. Když to jede? Tady jeden, tady je zábava. Ještě, že člověk nevidí, co je pod tím. Co si to vybavuju taky. Za sucha jsme tady měli problém. Jo, tak. Mňau. Už to střílí. Tam tady, tady. Je. Ah. Máme, ty vole. Wow. Ty vole, nevím. Ty vole. Ty vole, to je jmenu.
sorry, se mi to tam kouslo, vole. No, neboj už. Jaj, já jsem jí dělal nohy. A on to se mnou všude. Ale je to hned prostě. Prostě jo, artikulovat, že vám a mluvit na hlas. No, to je to dalej. To je zase to dalej. A doprava debile. Kořínky, a parůnka. Budou. To je dvojkořen. Tady to se taky usililo. Tady je drog. Musela mít rychlo. Drukíček, pojďme. Ježišmarja. Tak to jsem neměla rychlost. Radí. Taky vysrat, ty vole. Protože zase ležíš na zemi, ty tady je rovina. Ale tentokrát je to k smíchu přijde. Je to vtipný? Je to vtipný. Tak se jdeme smát. No. A když jsme u těch barviček, když jsme si posunili zipíky na dirtlích. Nakonec jsme pořídili konečně dirtlích s dlouhýma, že jsme se otestovali s krátkýma. Taky je zipy vytuněný. Takže ten barunky je na prodej, dámy, kdybyste chtěla. Esko, vhodné na paní 163 až 170 cm. Tak. Dirtlej Pro, pěkný obleček, to musíte koupit, holky. Na jaro, ideální. Když jsme u toho objemu, tak koukejte, ledvinka je úplně narvaná. A přesto, že ty záda nejsou vystužený, jako to má třeba ledvinka Evok, tak jsou tuší, než to má ten Decathlon. A vidíte, že jako vyboulený to moc není, takže příjemné. Co se týče zdrhovadel, tak tam bych tu ledvinku naopak z těch tří, co jsem testoval, zařadil na poslední místo. Jinak pokud jste neviděli tamto video. Tak, to máte tady. Jo. Tady máte takhle jedno velký zdrhovadlo, kterým to utahujete. Bohužel nemáte ten protitah, takže vlastně se vám to protáčí ta ledvinka. A pak jsou tady vzadu takový utahovací pásky. Takhle, mám ho? Já mám ho? Ne, mám ho. Asi, tady. Tak ty dotáhnete a tím se jako stáhnete tu ledvinku jako k tělu. Jo, trošku si to přitáhne. Každopádně systém zdrhovadel, slabota. No a co se týče poutek, tak vidíte, že to je na takový půli cesty. Tady někde jak šahám, že jo, tak jsou ty poutka, to musím si tam se pověsit. Dnučky tam nebyly, ty jsem si dodal, naštěstí naše paní švadlenka, co máme u baráku, tak má i v barvě. No a nahoře to má, takhle, marmo. Takže, dobré. O velký kapsičce už jsem mluvil, ta je fakt obrovská, vyjde se tam i mobil, respektive iPhone 12. Kdybychom měli Max nebo Pro, nebo jak se to označuje, tak prd. No a druhá tady není, což je škoda. Magnet na tenhle ten, hadici hydrovaku. No a teď to, no ne, nejdůležitější, ale důležitý, cena asi 1500, možná ve slevě, já jsem si úplně jistý, ale v té slevě 1500 to měly všechny krámy, včetně hydrovaku, to je dobrý. Tak jsem vlastně spokojený a nechal jsem si ji, s Decathlonem jezdím teďka do práce. Káně. Šukáně. Kurvajs. Sovačka, ty pičo, vole. Ale, kompreska. Tady nějakou stopu si vyber, která ti je sympatická a tu vem. Třeba tuhle stopu, ta je úplně v pohodě. Stopy. Či ty vole. Nebrzdi, jeď, jinak skočíš v tom stromě. Ty vole. Tyhle měli pravdu, že? Tohle nemůžeš životě ubrzdit, vole. Tohle prostě není příjemný, vole. No ty vole. Já se tady strašně bojím, to prostě nejde. Bože. Pamatujete z minulého silvestrovského videa scénu Barunka nemá bidon? To bylo tady.
to je ten spát vlevo, je fakt nechutný. To je nějaký namrzlej pedál, ty vůbec to nebrzdí. To nebrzdí, vůbec to nedrží. To bych asi měl podat. Když si trochu šoupneš, tak já potřebuji jakoby do toho dělíku, víš. Jedeš? No asi jedno, nevím jestli jedu úplně. Sanitka jede, vole. Smrt. Víš, jak ti tohle posune limity? Tyva, ne. Nechápu se, že ne, dobrovolně do toho odklonu, když může tam rovně, ale v pohodě. Tyva, ne. Ne, tohle je lehčí, vole, než to horní. Tyva, ho, no. Jeď už, chci to vidět. Tak to mi přijde lehčí než tamhle. No. Tak už jeď. Ale spíš se bojím toho, jestli jako prostě tady na tom budeš moc kontrolovat rychlost. A když to není prudký. Tak, tak už jedeš. To je podle mě mít, když se pojí na tohle z toho, jo. To je šou brzy, dá se mi jak na sánkách. Ale to bylo úplně klidu. Ale ty s tvojí trakcí se to musel úplně ty stát na místě, ne? To udělal jsme jim, ale zopadu, co děláme tam. Ty si brzdíš jenom zadní brzdou, ale ne, nemáš zorek. Jedeš? Ale zadní nemá přesně brzdy, no, ale to jenom kouže. Ježíši Maria, ty vole. Tamhle, co ty jsi tamhle stál už na té tvojí tý? Tyva, ne, vy jste mě úplně zdeptali, no, vole, já byl přesvědčený, že už jsem dávno dole. Ty vole, já nevím, jakou nohu mám to, ty vole. Srdce. Já totiž na hovno tam stojá. Už jedeš? Mám vždycky levou nohu vepředu, ale neumím s ní nasedat, ty vole. Už jedeš? Jdi do prdě. Vole. No, krásně přepadneš doprava. Ale hovno s brzdou, vole, ty přepadne doprava, ty vole. Už jedeš? Klouže ti to, vole. Ale hovno, to je jenom optický klam, ty vole. Co by tady klouzalo, víš, tak se zastavím ostrom. Tak už jedeš? No, já tam schodím normálně. Hele, ledvinka pingvin v praxi, jo. Podíváme se na ní. Podíváme se na ní na detaily. Kolik stojí? 1 litr, viď? Bez hydrovaku. 1 litr bez hydrovaku. Má různý poutka, dobrý. Ty má na světýlko, dobrý. Kapsička na bidon, tady taky, dobré. Boční kapsička, druhá boční kapsička, hezky, to je mrachý kapsiček. Hezké, polstrování na zádech. Dobrý madlo, jaký má objem? Já nevím, 5 litrů myslím. 5 litrů? To je krásný. 5 litrů za litr. On přijde to slušný. Takže v podstatě z toho mi vychází, z toho minulého videa a z toho dnešního, že Evoque prostě platíte za značku. Jinak prostě kolem litru 1500 seženete ledvinku, ty vás s objemem, výbavou, krásnou. A už jedno, jestli to je Decathlon, jestli to je Dakine, jestli to je Pinguin. Už jedeš. To už málem jel, viděli jste to, ale už jede. No proto si měli doprava, vole. Čuro, vole. Sereš mě, vole. Jedeme to, nebo jenom okolo? Ty vole, oni nejedou. A už jde. Ty vole. Já už jsem byl připravený jet jako tu rovnou s tím tropíkem. A proč to nejel? Vodí mě úplně, mě úplně to... Ježdění v ledvince je velmi osvobozující. Je to asi jako když si předtím skočíte na záchod a ještě si prdnete. Je to velmi příjemné. No a ve sněhu taky. Víc to tlouže a to je super. Takže nezapomeňte, až to sjedeme my. Tak vy, že já to nesila, ale vy to nesjedete taky. Varunka to sjede taky, čus. Čau.